Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. K dnešnímu kluzu budeme potřebovat nějakou fixu a libovolnou minci, klidně půjčenou od diváka. Začnete tím, že si tu minci dáte takto jednoduše do levé ruky, a to zhruba do těchto míst, kde začínají prsty, prostě to rozmezí mezi tou dlaní a začátkem prstů. A to z toho důvodu, abyste mohli tu minci takto vystřelit. Mezitím, co takto klepete fixou na tu dlaň s mincí, nenápadně rozevřete tyhle ty tři prsty. A při druhém nebo třetím zaklepání jednoduše tu minci vyhodíte do vzduchu a chytnete ji mezi tyhle tři prsty. Potom to vypadá zpomaleně nějak takhle. Ještě předtím, než se fixa dotkne ruky, tak tu minci vyhodíte, chytnete ji mezi tyhle tři prsty a ťuknete rukou. Tohle bude ode mě pro dnešek už všechno, takže já se s váma loučím a naschle u dalšího videa.